bubny udávají tempo, jsem připraven 100%. 1-9-0-7 na podiu dirigent. 60. minuta, náš sektor v plamenech. Jedinečná atmosféra, co ti veme dech. Městské sady Lipová, tady panujeme my. Ty to vidíš, já... Už tuto neděli 25.2. ve 14 hodin Slezský FC Opava proti Dukle Praha, čtvrtfinále MOL Cupu Diaz za Opavu live. Přijď taky, čau. Za Opavu, tvrdý trénink, disciplína za Opavu. První, druhá, třetí liga.